Ačkoliv se hovořilo, že ani jeden ze závodníků nemá žádné vážnější zranění. Uvidíme, čeho se dočkáme v dalších závodech, jestli Vidhelze nastoupí na start v soutěži družstev. Andy Goldberger má tady velkou formu. Ne. Tak i Goldberger padá, i Goldberger padá. Nakonec to neudržel. Tony Inauer kontroluje pohledem, jestli je Goldy v pořádku. Ale myslím, že za ten pád rozhodně Andreas Goldberger nemůže. To je všechno záležitost větru. Je to loterie a nevím, jestli žiry ten závod nechá doskákat. To bylo dobře čitelné z úst Tonyho Inauera. Walter Hofer s dalšími členy žiry, co bude dál? Andreas Goldberger přistál ten svůj skok na 52 metrech.